Dobrý den, milí diváci. Srdečně zdravím z našeho infocentra z Výřetice, nejen vás, seniory, ale také pracovníky sociální služby, vaše rodinné příslušníky, zkrátka každého člověka dobré vůle. Sešli jsme se v dnešním prvním díle paměťové gymnastiky proto, abychom si procvičili samozřejmě paměť a aby nám spolu bylo při společně stráveném čase hezky a příjemně. Na dnešek jsem připravila dvě paměťová cvičení. Při prvním budeme doplňovat protiklady a při tom druhém se vám na obrazovce zobrazí fotografie známé osobnosti českého filmu a vy budete hádat její jméno. Jsme připraveni? Jdeme na protiklady, neboli opaky. Slov bude celkem 25, jen abyste měli zhruba představu. Můžeme začít. První slovo je slovo souhlas. Jaký může mít, jaký bude opak ke slovu souhlasit? Ano, nesouhlasit, odporovat, odmítat. Slovo stejně, něco děláme stejně a když to má být opačně, tak děláme věci jinak, opačně. Slovo obrana, hledáme protiklad, opakem obrany je útok nebo napadení. Další slovo, slovo lesklý. Lesklý předmět mě napadá a jeho opakem je něco, co se leskne, co je matné, takže opakem je matný. Slovo spisovný, opakem je hovorový, ano, nespisovný, slangový, těch variant je víc. Další slovo, krutý, třeba člověk. Opakem krutého člověka je člověk, který je naopak laskavý, něžný, jemný by se dalo říct. Slovo mír, hledáme protiklad, to je určitě snadné. Opakem míru je válka. Bohužel. Slovo pestrý, třeba šaty, pestré šaty, jejich opakem jsou šaty, které jsou jednotvárné, jednobarevné. Slovo pilný, hledáme protiklad. Opakem pilného je třeba člověk. Opakem pilného je člověk líný. Možná by se dalo říct i třeba lajdácký. Vyžehlená. Košile mi hned naskočilo. Opakem vyžehleného je, ano, nevyžehlené, tudíž zmačkané. Slovo celkově, jaký je jeho opak? Takže celek. A opakem celku je pouze jeho část. Takže opakem celkově je částečně. Slovo hlad, to je snadné. Takže na jedné straně někdo, kdo má hlad, na druhé straně ten, kdo je sytý, nasycený, takže sytost, nasycenost jsou opakem. Slovo libový. Třeba libový plátek masa mě to pomáhá, když si tam dám ještě nějaké slovíčko k tomu, si dosadím. Takže libový a opakem libového je samozřejmě to, co hodně lidí nemá rádo, maso prorostlé, tučné,
Takže tuční prorostlý. Dalším slovem je slovo láska. A opakem lásky, to je staré jako lidstvo samo, je vždycky, byla, je a nejspíš i bude, nenávist. Slovo spánek, jaký může mít opak? Opakem spánku, jistě, je být vzhůru, je bdělost. Dalším slovem je slovo hrdina. Opakem hrdiny, jeho protiklad je člověk spabělý, slaboch, možná i bábovka, lidově. Dalším slovem je trpaslík. To je snadné. Trpaslík, jeho opakem je obr. A poslední slovíčko, nebe. Hledáme opak slova nebe, nebo významu slova nebe. A to je nebe, tudy. To si dělám samozřejmě legraci, protože opakem nebe, pochopitelně, je země. Tak. První cvičení máme za sebou a můžeme se pustit do druhého. Budeme hádat jméno známé osobnosti, herce nebo herečky, která se objeví na obrazovce. Věřím, že vidět tolik sympatických tváří bude hodně příjemné. Tak kdo pak nás navštíví jako první? Herečka, jejíž jméno máte uhodnout, začínala v němém filmu. Byla filmovou i divadelní hvězdou, také v Německu a Rakousku. V roce 1933 se provdala za slavného boxera Maxe Schmelinga a poslední film, který natočila v češtině, byla Veselohra z roku 1937, důvod k rozvodu, kdy její partnery byly Oldřich Nový a Adina Mandlová. Tato herečka je Anny Ondráková. Herec, kterého vidíte na obrazovce, hrál ve filmu i televizi malé nebo epizodní role. Až na jednu výjimku. Český televizní seriál. Tři chlapy v chalupě. Kdo hádal? Jana Skopečka má pravdu. A tady, myslím, není třeba žádný komentář navíc. Ano, je to herečka Adina Mandlová, vlastním jménem Jarmila Anna Františka Marie Mandlová, která byla sex symbolem 30. let 20. století. Jak se jmenuje tato sympatická herečka? Je jednou z nejznámějších a nejúspěšnějších českých hereček současnosti. Získala 3 české lvy pro herečku v hlavní roli. Z jejich filmů jmenujeme například Requiem pro panenku, Želary nebo Kráska v nesnázích. Uhodli jste Aňu Geislerovou, Krásná Maruška z pohádky, Byl jednou jeden král. Ano, kdo hádá, že herečkou na obrázku je Milena Dvorská, má samozřejmě pravdu. Majitel charismatického hlasu, český filmový a divadelní herec, rozhlasový umělec a dabér, je právě teď před vámi. Stvárnil jednu z hlavních rolí například ve filmech Stříbrný vítr a Měsíc nad řekou. Jak bychom mohli neuhodnout? Hercem je Eduard Cupák. Poznáte herečku na obrazovce? Řeknu jen, že byla naší první televizní Popelkou a za manžela má herce Jana Přeučila. Ano, je to Eva Hrušková. Známá česká herečka a zpěvačka 30. a 40. let 20. století hrála ve více než 50 filmech. Já osobně
ji mám nejraději v nočním Motýlovi. Samozřejmě herečkou je Hana Vítová. Český herec, na kterého se díváme, proslul ve filmu jako tradiční milovník. Stvárnil ale také například postavu Zikmunda Lucemburského ve filmech Otakara Vávry, Jan Hus a Jan Žižka. Když ještě připomenu film Muži nestárnou, všechno bude rázem jasné. Kdo jiný by to byl než Jan Pivec. Myslím, že tady také není třeba žádné větší nápovědy, zmíním jen některé z hercových rolí. Řidič sanitky v seriálu Nemocnice na kraji města, muzikál Noc na Karlštejně, film Léto s kovbojem. Ano, díváme se do tváře herci Jaromíru Hanzlíkovi. Tady bude možná k rozluštění jména maličko matoucí věk herečky na fotografii. Je tady totiž velmi mladá, ale moc jí to sluší. Co říkáte? Byla nejen česká herečka, ale i muzikálová a operní zpěvačka a šanzoniérka. Kdo jiný by to mohl být než Ljuba Hermanová? Český filmový i televizní herec, dabér s krásným zastřeným hlasem a principál divadla Bez zábradlí. Hrál hlavně kladné postavy, sympaťáky, kterým i v průšvihu divák prostě fandí. Připomeňme filmy Smrt krásných srdců, Fešán Hubert, Krakonoš a Lyžníci. Poznali jste určitě Karla Heřmánka. Tak, tahle fotografie je naprostá lahůdka. Herečka se narodila v roce 1901 a v divadle hrála od svých 19 do 91 let. Největší popularitu jí přinesly až v 70. letech komediální role babiček a excentrických žen. Já osobně ji zbožňuji v roli babičky v takové normální rodince. Ano, kdo hádá herečku Marii Rosulkovou, má pravdu. Poslední osobnost z hereckého světa, jejíž jméno dnes budeme hádat, je český dramatik, scenárista, herec, autor písňových textů, spisovatel a nejvýraznější český cimrmanolog. Filmy, kde se svou rolí určitě zapsal do naší paměti, jsou například Na samotě u lesa, Vrchní prchni nebo třeba Oskarový kolia. Poznali jste Zdeňka Svěráka? Naše dnešní setkání se blíží ke konci. A posledních pár minut bych ráda věnovala józe prstů. Jde o cvičení, které je velice prospěšné a příznivě ovlivňuje i pozitivně naše tělo i naši mysl. A my nemusíme dělat nic jiného, než opravdu pohodlně sedět a soustředit se na dýchání a vytvořit pomocí prstů správnou pozici, které se říká mudra. Na dnešek jsem si připravila mudru, která se jmenuje Strážce života. Někdy ji také říkají Zachránce života. Je to mudra velice, velice silná a pomáhá všem onemocněním srdce, bušení, bolestem, dokonce slouží i jako prevence infarktu. Také nám velmi pomáhá při pocitech jakéhokoliv poškození, jedno jestli emocionálního, duševního, vždycky pomáhá a ta zpětná vazba v tom, jak se zlepší náš pocit, naše cítění se je téměř okamžitá. Tak pojďme si ji vyzkoušet. Tak nejprve na jedné ruce. Tak,
jak jsme si řekli, pohodlně se posadíme, soustředíme se na klidné dýchání a co potřebujeme k vytvoření mudry strážce život ukazováček, položíme na kořen palce. Palec opřeme o položený ukazováček a na palec, na jeho vrchol, spojíme prostředníček s ukazováčkem. Malíček míří nahoru, ale možná, že se vám kinkla i na jinou stranu. Vůbec to nevadí. Podstatné jsou prsty, které se nám tady dotýkají. V tom je ten účinek cvičení. Vyzkoušejme si to ještě jednou. Tak, ukazováček. Klidně si ji takhle pomozte, nebo si to říkejte nahlas, vůbec to nevadí. Pokládáme na kořen palce, palec o něj opřeme a na vrchol palce položíme prostředníček a prsteníček. Malíček míří nahoru. Vydržíme v této pozici a co je důležité, samozřejmě opakování. Tahle mudra je velmi mocná. Účinek této mudry opravdu můžete pocítit okamžitě. Ale některá cvičení, tím spíš, když má to cvičení řešit chronické problémy, tam je třeba opakování ze začátku třeba chviličku a později dosáhnout alespoň třeba těch 10 minut. Zkusme si ještě mudru na druhé ruce, takže ukazováček pokládáme na kořen palce, palec opřeme o ukazováček a na vrchol palce přikládáme prostředníček a prsteníček. Malíček míří nahoru. Vydržíme v této pozici. Co je důležité? Nemusíme mít ruce takto nahoru. Můžeme je mít v klíně a vytvořit si mudru jen tak. Při sledování třeba televize. To je na tomto to velmi dobré, snadné, protože my můžeme cvičit vlastně všude. Dokonce můžeme cvičit i při chůzi, když půjdeme a měli bychom ruce v kapsách, můžeme vytvořit mudru. Takže to je to podstatné, nemusíme mít ruce nijak naštelované. Pak je ještě důležitá informace, že cvičení mudry, muder, neruší účinky běžných léků. Právě naopak. Cílem je dosáhnout zlepšení našeho fyzického a psychického stavu. Pro dnešek nám čas už vypršel. V příštím díle paměťové gymnastiky se sejdete s Klárkou. Mějte se krásně a rozloučím se s vámi slovy Jana Wericha, když už jsme dnes nahlédli do filmového světa. Mít rád lidi a milovat lidi, to je celé tajemství. A snad jediný recept na štěstí. Kdo myslí jenom na sebe, ochudí jiné o sebe, ochudí sebe o jiné, zakrní a zahyne. Mějte se krásně, nashledanou.